Vítejte u dalšího podcastu televize V1, podcastu, který můžete sledovat v našem vysílání a podcastu, který si můžete i zpětně pustit na našem YouTubeovém kanálu, a zdravím také vás, kteří podcasty jenom poslouchají na obvyklých podcastových platformách, jako je Spotify, SoundCloud, Apple Podcast, Google Podcast a tak dále. Já jsem na dalším ze svých výjezdů, tentokrát jsem přijel na radnici v Poličce a mým hostitelem je starosta Poličky, pan Jaroslav Martinů. Krásný den. Taky hezky dobrý den. Vítám vás v Poličce. Děkuju. Polička je krásné město. Polička je město, které má velikou historii. Ale velikou historii máte vlastně vy ve svém křesle. Ne v tomhle, které jsme teď improvizovaně ve vaší kanceláři postavili, ale v tom křesle starosty. Změnilo vás to, těch téměř 20 let ve vedení města, změnilo vás to jako osobu, pohled na život? No, já si myslím, že ne. Já jsem takový obyčejný, skromný člověk a strašně bych se bránil a byl bych nerad, abych se změnil. Myslím si, že jsem stále stejný a pochopitelně platí, že mám obrovské zkušenosti, nebo obrovské mám velké zkušenosti, které jsem získal na městě a které bych pravděpodobně nikde v jiném životě nezískal. Je to... Někdo si řekne, funkce starosty je dobrá funkce, ten člověk nic nedělá, má velkou kancelář, spoustu lidí na pomoc. My, než jsme začali tenhle podcast natáčet, tak jste měl telefonát od někoho, kdo se na něco ptal. Je to běžná záležitost, že vám běžný občan volá, stěžuje si, chce něco a tak dále? Je to úplně běžné. Já povídám za sázku, že když mám 50 telefonů denně, tak si myslím, že jsem mrtvej. A to platí pro sobotu, pro neděle, pro večery. Já mám za to, že starosta není povolání na 8 hodin, ale že starosta de facto je vlastně na 24 hodin denně a na 7 dní v týdnu. Já si nedovolím teď svých 20 roků, abych v noci nebral telefon, jsem vždycky nachystaný, prostě ve dne noci, ráno, sobotu, neděli, prostě abych měl telefon po ruce, nevím, co se může stát, a mám takový pocit nebo svých povinnost morální, že prostě musím být po ruce. Nepřišlo vám už někdy takové to bouchnout do stolu a dost, prostě dám si pracovní dobu, budu vypínat telefony? Já jsem dokonce takový blázen, že možná to bude až k neuvěření, ale já jsem první 10 roků na městě Polička a celých prvních 10 roků se nestalo, že bych jeden pracovní den vynechal. Jo. Já jsem na první 10 dní si nevyčerpal ani den dovolený. Jo. A to by nebylo proto, že bych tady měl tak strašný práci, ale z takového nějakého pocitu, jako mé povahy, že jsem jakoby prostě očekávám, že musím být po ruce a že bych strašně nerad, abych něco propás, abych prostě zklamal lidi. A po těch 10 letech tohohle sprintu, co přišlo, kde jste si řekl, ne, už si musím odpočnout? Už... Po 10 letech se stala taková poměrně nečekaný, skoro šokující mezní, že já jsem se nechal napsat, nebo už vlastně vždycky jsem kandidoval do parlamentních voleb, a ne s ambicí být poslancem, ale vždycky jsem byl na nějakém zadním místu, a v tom roce 2010, to znamená zhruba 10 roků po nástupu na radnici do Poličky, jsem se dostal neočekávaně z nějakého 18. místa na kandidáce Pardubického kraje, jsem se dostal do parlamentu a tam jsem pochopitelně zvažoval, jestli nemám rezignovat. To jsem zvažoval týdny, měsíce, možná i celý to období, a nakonec jsem teda podlehl, že názoru lidí, že nemám rezignovat. Takže vlastně tam vlastně ještě došlo k tomu skloubení starosta a poslanec, což bylo časově velice náročné. Nicméně dneska, když se ohlížím, tak mě je zcela jistý, že kdybych už neměl těch 80 zkušeností, tak bych to nikdy nezvládl. Protože jsem dokázal prostě jako udělit ty věci, ty důležitý a ty nedůležitý a ty věci, které můžu dělat po sobotách, po nedělích, po večerech. Jo. Teď zpětně to vidíte jako trest boží nebo pomoc. Ono jsou asi dva pohledy. Pomoc pro město, tam to je evidentní. Víte co, já se vždycky opakuju, nemám žádné ambice, nikdy jsem se neptal, jakou budu mít výplatu. A když jsem se do toho parlamentu dostal, jsem považoval za morálně nezbytný, abych starostenský plat z velké většiny vracel, což se stalo. Protože jsem nepovažoval za správně, abych měl dva platy. Já jsem nešel do politiky kvůli tomu, abych si vydělal peníze. Já jsem stál na svých nohách, než jsem se stal starostou. Mi nešlo o ty peníze, šlo mi o to, že jsem měl nějakou povahu. A takže vlastně nikdy mi nešlo o peníze. Jo? Ale opakuju, ten moment zvolení do parlamentu byl naprosto klíčový a nakonec se to ukázalo, že jsem ten první parlament a až do toho rozpuštění po té aféře Nagyová jsem prostě nějakým způsobem absolvoval. Nikdy jsem se nepovažoval za nějakého klíčového poslance, vždycky jsem byl lojální naší skupině. Snažil jsem se, abych prostě nesklamal, abych prostě to svoje očekávání splnil. Jo? A moje zkušenost obrovská je, že
Já nejsem hodný člověk do parlamentu, já jsem možná jsem hodný člověk na radnici, nevím, ale protože já jsem vždycky byl člověk, který od malička vyrůstal v mnoha společenských organizacích. Dneska jsem na starosti, mám na starosti politické rybářství, 2500 lidí. A my jsme si nemohli nikdy dovolit v těch našich spolcích, v těch organizacích, abychom se obviňovali a hádali úplně nesmyslně jak v parlamentu. Jo? Já jsem si to dodneška nezvyk a dodneška mi to je strašně protivný, že prostě když vidím takové ty falešní hádky, jenom by si ty poslanci udělali čárku, že vystoupili, aby na ně ty voliči nezapomněli. Já prostě tady to nemám rád a mi se v tom parlamentu nelíbí. A já opakuju, že jsem byl formovaný životem jako obyčejný člověk a ta radnice je úplně něčím jiný. Taky jsem nikdy, i když samozřejmě mám razítko stranický, ale já mám za to, že na té úrovni komunální, protože jsme ta jedna rodina, jo, můžeme mít každý svůj názor, ale můžeme se i pohádat, ale druhý den si musíme podat ruce a musíme mít stále ten úmysl, abychom táhli ten pro vás zájmu a byli užiteční pro město Polička. Jo. Nemůže to být poslání, to, že to takhle všechno vnímáte a víte, jak to v tom parlamentu chodí. Nemůže to být poslání to, abyste to tam napravil, abyste to trošku posunuli nám? Jo, to bych musel být čaroděj, to bych musel být kouzelník. To už jsem pochopil, že na to nemám, ani na to mít nemůžu, to by byl zázrak, na to si netroufnu. A snažím se, pro mě veliký úspěch, když třeba i na půdě našeho klubu stranického nebo v nějaké diskuzi u stolu, prostě povím svůj názor a aspoň trošičku formuju to uvažování těch našich poslanců, protože zjišťuju, že i na spousta věcí v obyčejného denního života mám mnohdy jiný názor, než i ty moji spolustranici. Co si budeme povídat, ale ty hádky jsou i na té komunální politice, na těch zastupitelstvech, která navíc jsou napjatější a napjatější v současné době, která nás zkouší tak, jak nás nic neskoušel. To máte velikou pravdu, to asi pro mě největší zklamání. Já to cítím obecně, to máte velikou pravdu, že vlastně rok od roku, jak ten čas běží, tak mám takový pocit, že se ty lidi odcizujou, že ztrácíme nějakou tu svou náležitost. Jo? Když jsme chodili do té hospody, tam si zaspívali, nebyl internet, nebyly počítače a tohle všechno dneska nás jakoby izoluje. Já myslím, že to vidíme na každém kroku a vidíme to na našich dětech a je to asi zákonitý proces, který asi nezabrzdíme. A je to veliká škoda. Samozřejmě tohle se promítlo bohužel i na tu půdu zastupitelstva. A já zrovna aktuálně mluvím ze včerejšího dne. Za mých 18 roků to včerejší jednání zastupitelstva bylo nejvýpjatější. A já jsem to dneska nemohl ani spát, protože já nejsem člověk, který by šel na hranu nějakých jakoby politických jakoby utkání. A bohužel včera se to v několika bodech stalo. A i když jsme to naše myšlenky obhájili, tak i tak necítím z toho žádné potěšení, protože jsem vždycky byl zastáncem spíš takový solidní, slušný, poctivý dohody a pak z toho nějakého závěru, ze kterým jsme všichni čili. Je z toho cesta ven, když pak ležíte takhle v té posteli, co se vám v té hlavě honí? Je tam ta cesta ven, tak vezmu si Frantu, Jiřinu a vypovídáme si to a srovnáme to, anebo můžu to tady zabalit, pověsit klíče na věšák a už si konečně užít ty ryby? No, cesta ven, já myslím, že v našem věku jsme realisté, jo? Já jsem taky kolikrát uvažoval, byl jsem zklamaný a byl jsem zoufalý, že bych rezignoval i na ten postej, na ten komunální úrovni, ale na druhé straně jsem poznal ve svým životě, že jsem došel poznání, jednou z takových klíčových zásadních poznání, že největším trestem na hrubost je odpuštění. Pak je odpuštění. Já myslím, že člověk, který neumí odpouštět, je člověk, který se trápí celý život a že to odpouštění má obrovskou úlohu i nejenom pro politický život, ale i pro rodiny. A v té politice dneska vidím, že ta rivalita a ta absence toho odpouštění tak strašně chybí a to hlavně na úrovni těch vyšších patel, hlavně toho parlamentu, že je to k obrovské škodě. Takže já vždycky, když se z toho vyspím a mám takovou krizi, tak znovu si utvrdím, že jediná cesta je nevracet takovou tu falešnou hrubost, prostě se snažit to spolknout, potlačit a jít prostě jakoby slušností, poctivostí, hospodárností a tím ty lidi odzbrojit. Jo. Odkud to z vás vychází? Jste věřící člověk? Jsem, pocházím ze silné katolické rodiny, ty základy sobě mám a i když dneska jako praktikuju, chodím do kostela dvakrát, čtyřikrát za rok, jako trošku se za to stydím, jsem takový lajdák, ale ty zásady mám a mám na to i na to církevní dění, mám svůj kritický pohled a myslím si, že tak jako samozřejmě chápu, že tak jako když se dneska podívám na dějiny církve 2000 let,
Tak a když se to dneska porovná s politickou scénou, jak vznikají a zanikají strany, jak je pice, jo, tak si povídám, že ta církev samozřejmě se dopustila spousta chyb, strašlivých chyb, ale na druhé straně z podstaty člověka to asi jinak nejde. Že jo. A je ten úkol každého jednoho z nás a i pro budoucí, abychom se snažili každým krokem, každým slovem i tu církev prostě formulovat. Já si myslím, že církev má zásadní úkol jeden, který jsem pochopil a jsem na to rád, to je asi moje největší pravda, kterou jsem v životě pochopil, že bychom měli oprášit původní učení Ježíše, jo. Který jsme s nějakým důvodem ze složitosti lidské povahy strašně zdeformovali a to si myslím, že z toho pramení spousta problémů a to je obrovský úkol pro církev. A já doufám, že a dneska vidíme ten moderní svět dneska ten Bůh jsou peníze, že jo? A že nás dneska ty lidi vlastně ten způsob života drtí a na druhé straně si myslím, že i ta církev, kdyby to správně uchopila, dneska je spousta ten moderní rychlej způsob života, spousta lidí jako vyvrhuje na ústraní a ty lidi hledají pravdu, hledají sami sebe a já myslím, že to je obrovský úkol, který čeká na prostě na uchycení s pravým lidma. Když jsme u toho způsobu života, dobře nakousli jsme tu myšlenkovou hygienu, myšlenkovou očistu, morální očistu. Jak se stíháte starat o to fyzické, o to tělo? Protože jste na radnici, je to spousta politických jednání, spousta komunálních jednání. Jste v parlamentu, je to ještě horší a je to časově náročné. Špatně se jí, špatně se spí. Jak to srovnáváte? No, to je jako moje poznání, možná na někoho bude působit jako, že jsem blázen z poličky. Nicméně já už dneska mám 60 roků a můj život formovali několik událostí. Jo? Politiku, smrt, atentát na Kennedyho a pak samozřejmě 68. A co se týče zdraví a rodinného života, tak ve 20 letech jsem byl na vojně, tak mě umřel můj táta. Jo? A můj táta pracoval celý život v mlékárně, byl to strašně skromný, poctivý člověk. A protože mu bylo líto vylejvat mlíko, který dělal ty vzorky, tučnosti, tak samozřejmě máma napekla vždycky pár plechů buchet a táta každý den pil mlíko, takže vypil nejvíc mlíka v poličce, to si to rozumím tvrdit, a v 50 letech v práci šlápl na malinkou prohloubení takového kanálku a praskl mu líšek v kyčli. Toho dostal do nemocnice a tam mu zjistili totální odvápnění kostí. Jo. A já od té doby vojny vlastně se ptám se a čtu o tom 40 roků a dospěl jsem ke své pravdě, jak je možný, že člověk, který vypil nejvíc mlíka v poličce, to si trochu trtí na zásku, že to je pravda, měl odvápněný kostí, protože mu zjistili totální odvápněný kostí. Jo. Tak jsem se začal zajímat o zdravou výživu, nakoupil jsem si pár bestsellerů, počínaje americkým Walkerem a další, jo. A začal, byly to pro mě Bible, který jsem četl 10x, 15x, 20x a znovu jsem co objevoval skrytou pravdu a zjistil jsem pravdy, které si myslím, že jsou opravdu pravdivé, jak to vlastně s tou stravou je. Že kravský mlíko je určený hlavně pro tlátko, který má být za 6 týdnů 150 kg, když to lidský má, kdy miminko roste do 50 kg 18 let, takže to je všechno naštelovaný tou bílkovinou a v tím vším úplně jinak, než si dneska my, moderní lidé, myslíme. A tak jsem v tom se zdokonaloval, až jsem pochopil, a dneska to rád uplatňuji i ve své debatě s klíčovými kamarádama, třeba i s poslancema, doktorama, vyhlasenýma a ptám se jich, podle jakého zákona, my lidé, jako jediný živočišný druh z několika set tisíc lidí, tvorů na světě, jsme dostali právo tu potravu, kterou vyrobí ten zátrak sluneční energie a té fotosyntézy, že z té mrtvé anorganické skály vzniká organický prvek, vápník a další prvky, které jsou nezbytné. Jakým právem jsme dostali právo tuto potravu tepelně a průmyslově zpracovat, jako jediný tvor na světě. Nikdo mi neodpověděl, takže mi utvrzují mé pravdě, že člověk, bohužel, pro mě bohudík, je i bytost, která by měla být hlavně živená vegetariánským způsobem. A já to za těch 40 roků jsem si to dotáhl do své osobní podoby, že jsem to moc krát zkoušel. Já jsem na 40 roků nebyl u doktora, neměl jsem ani kartu až do 60 let. Byl jsem možná karavita, až teprve v 60 letech mě obnovili kartu. A já, když mi bylo opravdu zlé,
A už jsem měl pocit, že mi ubývají síly, tak jsem se odhodlal, já nekouřím, nepiju, ale jsem strašně jedl. Mám prostě drogu jídlo, strašně rád jím a jsem takový jateční prasátko, že prostě, když začnu jíst, tak mám za chvilku 110, 115 kg a už vidím ty neduhy, ty tisíc neduhů. Tak vždycky jsem pak v té situaci, té krize, toho mého zdraví a té mé energie, jsem začal držet půst. Jo. A nejprve jsem održel takový svůj, a pak jsem se dopracoval tomu italiánskému půstu. A mám zkušenosti, že když jsem v 50 letech, dneska už mě 60, už to opakuju, a když v 50 letech jsem dokázal držet, tak já jsem si dokonce zapisoval, byl jsem takový padlý a zapisoval jsem si ty údaje po tom týdnu, tak jsem začínal držet půst nějakých 108 kg. A vydržel jsem skoro zázrak, vydržel jsem půl roku i s vegetariánskou potravou, hlavně tenkrát zeleninu. A já jsem na těch půl roku zhubl, neskutečně na 72 kg. Lidi kolem mě, známí si mysleli, že jsem nějaký nemocný, že mám rakovinu a podobně, ale já jsem v 50 letech, a to je bylo pro mě největší poznání asi v životě, že jsem v 50 letech teprve poznal ten potenciál toho lidského těla, jak fyzické, tak psychické. Já jsem v 50 letech poznal, jaký úžasný možnosti to lidské tělo má. Po všech stránkách, opakuju fyzické i psychické, že jsem nabil pocitu, že ani ve 20 letech jsem netušil, že ten člověk může mít takovou energii ve všech myslitelných aspekty chytského života, jo. Takže to mi potvrdil. Bohužel jsem to vydržel jen půl roku a pak jsem pod nějakou takovou falešnou reportáží, která mě byla koupená na vlastní oči, jsem to prostě vzdal, protože jsem tu drogu, to jídlo jsem musel prostě, jinak bych se neuklidnil, tak jsem asi během krátké doby asi ten metrát měl a dneska uteklo 10 roků a čas od času, už jsem od té doby nenašel sílu to držet 6 měsíců a držím to třeba měsíc, jo. Je to zázrak. Je to zázrak a prostě stále to funguje. Člověk, aby se rozhodl, tak je to, myslím si, poměrně jednoduché, ale největší překážkou je to blízké okolí. Jsme v Poličce, to je zemitý kraj, jsme kousek k Moravě, to znamená maso, zabíjačky, úplně jiný přístup k životu. Doma žena vaří, maminka, rodiče, kdokoliv jiný, prostě přijdeme do hospody, v hospodě získat takovouhle stravu není úplně jednoduché. Jak se s tímhle vyrovnat? To máte obrovskou pravdu a opakuju, s tím bojuju a mám takový pocit, že to budu bojovat i do konce života, aniž bych tučil, kolik roku mi ještě zbývá, tak vlastně to je obrovský problém a pochopitelně je to většině těžký boj a samozřejmě Polička je takový venkov, malý krásný městečko, pěkný místo k životu, na to jsem pyšně hrdý. A je to o té osobní vůli, je to o té obrovské osobní vůli a bohužel já dneska musím konstatovat, že po těch desítkách let dneska, myslím si, že už mám aspoň maličký právo o tom mluvit, protože jsem tomu věnoval strašně moc času a mám zkušenosti osobní, tak prostě bohužel, je to skoro neskutečný, jsem si neokolí nenašel člověka, kterýho bych proto získal, který by mě dal za pravdu. Všichni spíš mě o to odrazujou, všichni se všem jakoby obrazně bojují. A na druhé straně to by byl pro mě obrovský vzkaz pro všechny, bojuju s nimi se svojí partnerkou a je to úplně absurdní, je to trošku komický, protože bych měl tady vzkaz ke všem ženám, že kdyby to ty ženy vzali do ruky a těm svým mužům, chlapům to také naordinovali, jo, tak je to obrovské vysvobození, protože nemají žádný špinavý nádobí, nemusí trávit čas v kuchyni. Jo. Mně osobně stačí jenom jeden očištěvný omáč, koupím si pomeranče, jabka, co sezona dá, jakýkoliv prostě živý plody, jo, to si očištěvním a prostě to je otázka minuty a vypiju to a mám obrovské zkušenosti, že mám syna, jsem na něj pyšnej, dneska mám syn 22 roků a ve dvou a půl letech měl těžký astma. Obrovský měl těžký astma a ve dvou a půl letech se mi rozpadla rodina, jak jsem s ním byl 17 roku sám. A pustil jsem si jezdit na dětské kontroly, tam ho píchali na kočku, napsal takovou tu alergii, jo, dali nám léky a já jsem vždycky, dali nám i ten spray a já jsem vždycky, já to jej nemůžu povít na kameru, tak vždycky jsem použil jenom ten spray, když měl ten záchvat astmatický, jsem už prý do té pustí, tomu pomohlo. A jinak jsem naseděl od těch dvou a půl roku, jsem naseděl svoji kůru. Každý den, a já jsem byl vzorem, každý den jsem mu dal na vybranou buď skleničku pomerančové šťávy, nebo takové šťávy, jo. A byli jsme, a to musel vypít, a jinak jsme byli furt venku, buď jsme byli na hokeji, nebo jsme byli u rybníku, a taky ten čas šel, a trvalo to celý roky, ale už v 10 letech už jsem dělal ty obrovské pokroky, a musím teda říct, co mě mimořádně potěšilo, v 19 letech, kdy jsme končili u naší paní doktorky dětské, to je ten mezník, kdy musí člověk jít už nějakým obvodňákovi, tak mě paní doktorka Jilková z Poličky 19 letech, když jsem jako táta byl se synem s Jarem na kontrole, mě pověděla, pane Martinu,
Já jsem svědkem zázraku, Pedon, můj hára, neměl za celou dobu jedný antibiotika. Nebyla to, já jsem v těch dvou apotek byl těžký a slavný. A já jsem ho vykládal tím způsobem, tím, tady, když normálně všechno ostatní je pečivo, rodiky, já jsem neměl tu síru mu to brání, ale aspoň jsem požadoval, aby minimálně denně vypil tu skleničku, trojkovou skleničku, 100 kg pomerančů, nebo mrtvé, aby vypil tu šťávu čerstvou, okamžitě vydyslovanou. Jo. A když se nám stalo, že začal kašlat, nebo mi nějakou nejmu, to se stávalo v lidském věku, tak jsem mu dal skleničky dvě a za dva dní byl zdravý. Nešel jsem na žádný doktor, nešel jsem k žádným doktorům. Jak je vidět, život je naprosto nevyzpytatelný. Přijel jsem na radnici do Poličky za člověkem z parlamentu a prvním mužem radnice a skončili jsme u stravy, u přemýšlení, u cesty, jak zdravě dál jít. Jaroslav Martinů byl mým hostitelem a zároveň hostem v podcastu Televize V1. Děkuji moc. Moc krát děkuji. Mě bylo potěšení. Děkuji moc krát.